Dobrý den, chtěla bych vás přivítat u našeho silvestrovského videa, ve kterém uvidíte naše nepovedené záběry, možná pro někoho povedené, z našich natáčených videí, které nikdy nebyly publikovány. A zároveň jsme vám chtěli popřát vše nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví, lásky a spokojenosti. Na zdraví. Na zdraví. TV Milovice zahájila vysílání dne 14. září 2015, protože 16. září 2015 již vysílat nebudeme a Jarda musí říct hlavně to důležité a to, že dneska je to pracovní vysílání. Nelži. K každodenní činnosti patří i administrativa, která zabírá určitou část služby. Tak Milovice jsou staré město, které vzniklo před 500 lety a prostě do dneška tady je a stále funguje a neustále i přes rušivé vlivy. Není to o tom, že se v tomto městě nepracuje. Pracuje se samozřejmě na tom, celá řada zastupitelů bez ohledu na tom, zda jsou v té koalici nebo v opozici nebo v nekoalici. Souhlasíte s ním? Jo. Tak my to pak tady zapíšeme. Tak to... Teďka se nacházíme v kuchyňce, kde městští policaj... Ale tak to zhodnoť, jak to vidíš v průběhu brigády. Já myslím, že jsme začali velice dobře. Stromy jsme pokáceli. Stromy jsou dole, málem na pomníku. V popisu práce má městská policie rovněž každodenně otvírat místní hřbitov. A zamykat. Otvíráte i zamykáte. Městní strážníci byli přivoláni. Ještě jedno. Teď nám pan předvede, jak se vybíjí služební zbraň. No to je ale nabíjení. Tak nabíjí očko do kamery. No vidíš, čo, jsi spocenej. No jasně, že jo. Tak se mějte hezky. Děkujeme za kontrolu. A už se natočená.